Z mého názoru nevím, jak to viděli lidi, ale my jsme od začátku až do konce podle mě ten zápas měli pod kontrolou. I z tribuny tak muselo podle mě vypadat, že my jsme si hráli to, co jsme potřebovali a v podstatě Jihlavu jsme do ničeho nepustili. Trenér nás dobře připravil, jako nevím, co víc k tomu bych řekl. Tak pro mě je důležité, že jsem toho góla dal, hlavně teďka před tou reperpauzou, kdy budu mít čas pořádně popracovat. Měl jsem trošku problém s tím, že mi chybělo to herní manko, ta kondice a doufám, že konečně jsem to nastartoval a začnou tam ty góly padat. Myslím si, že dneska ty kluci na stranách hráli výborně. Musíte se mnou souhlasit, že prostě přehrávali ty jihlavské kraje a v podstatě já jsem to dostal až do kuchyně, kdy to nebylo moc složitý nedat. Tak vidíme, že prostě Bůďa má dobrou formu, drží si to a tohle to my potřebujeme. Když samozřejmě člověk nemůže hrát 90 minut bez toho, aby se tam ten soupeř nedostal, tak prostě to není fotbal. Takže my musíme poděkovat a doufám, že to takhle bude dál. Tak dnešné utkání, tak sú to skvelé pocity, keďže sme získali 3 body, sa vyhralo. Vonku sme sa trápili a potrebovali sme už súrne aj vonku vyhrať, niekto potvrdíme tie domáce víťazstvo a je to skvelé, že sme to zvládli. Tak určite je to dobré, že gól nedostávame, sme takí istí vzadu, dodáva to sebe dôveru, ale ja na to nejako nepozerám. Dôležité, že sme ten zápas zvládli a vyhral sa. No, tak myslím, tam boli nejaké 2 šance, prvý polčas, tá hlavička v tej 40. minúte. Nebol to nejaký extrémne ťažký zákrok, ale dôležité, že sme gól nedostali a potom druhú pole tam pod seba čo dával, ale som rád, že som to vyriešil a pomohol. Oni už fyzicky odpadli a my sme si tam prakticky robili, čo sme chceli, no škoda, možno, že v niektorých situáciách bolo treba trošku tak zobrať na seba, trošku to tak zakončiť, viac menej ľahšie sa tam nahrávali, ale to je pre nás iba dobre, no. No, tak teď máme 2 dní voľno, ale potom myslím, že tam sú v tom reprezentačnom cykluse nejaké dvojfázové tréningy a potom máme sobotu, máme pripravený zápas, takže budeme sa pripravovať, nevieme oddychovať.